Dámy a pánové, závisláci, vítejte ve Skalici, kde nás čeká posledních 7 pokladů, který v sobě skrývají nějaké to brnění, harampádí, ale hlavně naše herní kostičky. Plus na konci budeme mít nějaký ten bonus ohledně ptáčkova DLCčka, kde se podíváme na to, co skovávají v kapšiškách místní hráči. No, vlítnem na to, protože v té Skalici oni ty poklady jsou celkem blízko, takže si myslím, že dneska to nebude trvat dlouho, aspoň doufám, protože ne, už jsem to jednou natáčel a co si budem povídat, potkat full obrněný rytíře párkrát za sebou není zrovna velká sranda, protože tady to místo, ačkoliv je to na konci světa, tak se prostě stává, že tady sedí cápek, který ty vole tady na tebe vybafne a vyšle na tebe svoji skvadru. Nicméně jsem měl konečně kliku a nic takového se nestalo. Čímž se dostáváme k prvnímu pokladu, který se skovává zde nahoře v této slepé uličce, ačkoliv nedává smysl, proč je tam takovejhle neskutečný gangbang. Protože to je konec světa, taková ta prdel, kam nikdo nejezdí, pokud si nejede pro svůj vysněný poklad samozřejmě. No nic, když vezmu tuhle kládu, od který já se odpíchnu, tak poběžím ne směrem zpátky ke Skalici, ale poběžím jakoby k tomu konci světa. A je tady takový obrovský, mohutný, tlustý strom a hnedka vedle něho je jediný křoví, který je obrovský a opravdu docela vyčnívá. A my po levý straně tohohle toho křoví poběžíme furt rovně do kopce a najdeme jeskyni, která se tady skovává a popravdě je dost blbě nalezitelná, protože jak je okolo to křovíčko a je taková maskovaná, tak když tady běháte a netušíte opravdu kudy, tak jste schopný tady běhat třeba i čtvrt hodiny, aniž byste to našli. Nicméně u nás v této jeskyňce se skovává koska nepříznivá, která samozřejmě není žádná extra výhra a koukám, že ani to vybavení v ní není nic moc, ale kdo my jsme, aby jsme soudili, proč takovýto výběr itemů nám dávají do téhleté jeskyňky. Možná to je liší jeskyňka, kam tahá malého pepíčka nějaká lištička. Nevím, jak se to přesně rozebírá. No nic, hele, jedeme teďko zpátky ke Skalici. Což znamená, že projedeme kolem toho kmenu a vyjíždíme ven. A hnedka další poklad se nám skrývá za humny. Jo, tady je nějaká osada, tam je nějaká farma nebo nic, nebo co. A my pojedeme podél toho lesa, tady do rohu, a tady v rohu se nám skrývá hrobíček a v hrobíčku budou pokladíčky a ty my rozhodně zase chceme. A tady už je meč Longův, který je snad druhej, možná třetí nejlepší meč obouručnej v Kingdom Come. Každopádně je to prostě o tom, že tenhle ten meč má silný bodný zranění. Každopádně tohleto je asi všechno, co tady. A my se znova otáčíme podél lesa. Tamhle odkud jsme přijeli, dojeli jsme k hrobu. A my se otáčíme tady v tomhletom L-ku a jedeme zase podél lesa. Doprava přes pole. A jedeme dolů k rybníčku, který se skrývá, když objedete úplně ten les dolů, naleznete velkou vrbu. To je první vrba, která u té vody je, tak u té se hnedka zastavíme a hnedka si tady otevřeme. Počkej, tak teď jsem úplně v hajzlu. OK, lidi, už to mám. První vrba je správný místo, akorát, že to není ten strom té první vrby, ale je to ten druhý strom té druhé vrby. Takže jako i mistr Tesar se někdy může utnout. Každopádně v tomto pokladu
který se mimochodem nachází teda tady v tomhletom místě. Přesně tohleto místo, kde je ten křížek, tak tady se nachází. Ale pozor teda, není to úplně ta pravá vrba, ale je to ta, co je hnedka vedle ní vlevo. Jo? Ok, Jindro, nebuď hladovej. Každopádně my otevřeme tuto krásnou pokladnici a v ní se nám zase nachází hrací kostka lichá. O bože, proč tady musí být takový obrovský množství lichých kostek? Teď můžu hrát jenom ze 6 kostkama, pro boha, na co jich potřebuju 200. Nevadí. Každopádně já jsem prostě hladovej a já tady je hladovej jezdit nebudu po téhle mapě. No nic, přesouvám se k dalšímu pokladu, což bude 4. v pořadí. Nicméně nás čeká další poklad, který není daleko od naší vystoužené vrby, kde jsme našli kostku lichou, samozřejmě jak jinak. A my se odtam teď přesuneme odsaď po cestičce, pěkně přes můstek, k týhletý nehodě, u týhletý křižovatky. A my si popojedeme ještě o kousek dál a pak poběžíme prostě zase rovně do lesa. Takže, zde máme nehodu. Posunu se ještě kousek po cestě, dokud tady se neudělá nějaký místečko v lesíku a šousnu to sem rovnou tyhle mezi ty keříky a stromíky. A jedu na koni, protože ono to není úplně blízko, takže jedu na koni furt rovně, dokud nepotkám zdánlivě neprostupné křoví. Ale já se ničeho nezaleknu a to křoví prostě projedu, protože za tím křovím... OK. Za tím křovím se skrývá Himmelhergot. Je tam jen za tím křovím se skrývá takováhle stará roubenka, koukám s jezírkem, se kterým jsem vůbec nepočítal. A zde máme dalšího jelena, který tady na ně troubí. Himmelhergot. A máme tady truhlu, ve který máme další překvapení od studia Warhorse, kde je tady brigantína válečného oře a kabátec válečného oře, kroužková, bla bla bla. Je to prostě ten set, který připravil Dan Vávra s vývojáři přímo pro nás. Takže šup. A myslím si, že tohle už je poslední starověká truhla, takže v tuhle chvíli byste měli mít už kompletní set. Počkej, kosku. Jaká tam je koska? Je tam koska šťastná. Ty vole, šťastný kosky jsou docela cool. Docela dobrý výběr. Přijde mi, že některé ty kosky jsou prostě, některé ty bedny nebo poklady jsou prostě šťavnatější než ty jiný. Nevím proč, ale já to tak nevymyslel. Tak, ještě nás čekají 3 poklady a uvidíme se za chvilku. Tenhle ten poklad opět není nějak složitý najít, protože nám stačí se vydat zase po té cestičce krásně dál rovně, až doběhneme k tomuhle místu, kde tady je lávka u jezírka u Hutí Skalického. Každopádně my se teďkom vydáme tady podél tohoto potoka směrem nahoru ke zdroji, nebo spíš k prameni, kde najdeme další hrob, což by měl být náš 5. dnešní poklad. Každopádně proč slizám z toho koně, protože na koni je všechno rychlejší. Tak, vyjíždíme pěkně podél, jo, jenomže tyhle tady jsou ty skály. Doufám, že to náš Jenda zkousne tyhle ty skalnaté výběžky a ono ty vole se tady zrovna ne dobře zatáčí s tím Jendou. Okej, donutil mě z něho slíst, protože je to jantar, který se zasekává o každou větvičku. No, ale my běžíme stále podél toho potůčku. Až vyběhneme zde nahoru k pokladu, který se schovává opět v hrobě. Tenhle ten poklad by neměl být pro vás těžký jako najít, protože tenhle ten poklad, když budete hledat faráře s... zrovný, tak si myslím, že tenhle ten poklad najde asi každý a nepotřebuje k tomu mapu.
Nicméně, co skrývá naše kostička? Naše kostička je podivná. V naší truhle, která je skovaná v hrobě. Nicméně máme tady břitvu. Tyhle, to je meč, který jsem snad ještě nevěděl, co to je zač. Bodové poškození 46, sečné 64, ok, ale to je krátký meč. Dobře, kdyby někdo chtěl hrát se štítem. Proč ne? Každopádně tady šlap italský. Peněz pomálu, protože hrajeme na hardcore, ale my prachy nepotřebujeme. My jsme totiž nejbohatší muž v kraji. Ať si klidně Hanuš, Diviš a pan můj otec Racek klidně trhne nohou, protože já jsem tady ta rich osoba. Nejbohatší. Tak, no a nás... Už jsi zase hladovej, když jsi před chvilkou jet. Himmelherrgott. Každopádně my se přesuneme k dalšímu pokladu, na kterýho budeme potřebovat zase jendu, protože tentokrát se vydáme do útrop temného dolu. Každopádně, než my se vydáme do útrop temného dolu, tak nás čeká předposlední poklad, který se skrývá u hutí, kde se zpracovává stříbro ve skalici. A vlastně máme skalici a zde máme tyhle ty hutě a my se půjdeme podívat pod můstek, jestli tam se neskrývá nějaký mohutný troll, který by nám chtěl ukousnout hlavu nebo bys chtěl zaplatit za přechod přes tento krásný, i když lehce poničený most. Nicméně my se vydáme, když se podíváme tady přes most, tady vlevo dolů a máme tady celkem jednoduchý poklad, kde se skrývá celkem kvalitní sekera na začátek, i když na to potřebujete minimální sílu 15 a dává to damage jako středně silný meč. Ale zase na druhou stranu sekery mají sečné plus tupé poškození, což je docela fajn, i když jako boda se s tím moc nedá, ale tak něco za něco. Peníz tady máme samozřejmě krásný, samozřejmě 5 grošů, který z nás udělají obrovský boháče a samozřejmě sejvovici. Kostka zde není, ale jak jsem řekl, všechny truhly jsou prostě všechny truhly. No a my se odsaď od těchto hutí budeme orientovat k tomu poslednímu pokladu a ten poslední poklad, když pojedeme po cestičce a najdeme hnedka první odbočku doprava, jedeme stále na Gradeaus a dorazíme ke vchodu do štoly, kde nás čeká náš vytoužený poslední poklad, který skrývá v sobě velice, ale velice užitečnou kosku. A to budete čubrnět, co se tam dá najít. Každopádně běžíme neustále rovně, dokud nedoběhneme do první místnosti. A v první místnosti máme hnedka po levé straně žebříky. A po žebříkách nahoru, když vylezeme, tak co se tam bude skrývat? Zkuste hádat, schválně, co tam jako má být nahoře. Já si myslím, že to spousta lidí z vás neuhodne. Protože tohleto video je udělaný tak tajemný, aby o tom člověk musel přemýšlet. Běžíme stále rovně, až naběhneme na další žebřík, který nás vezme po palici. Auč, já jsem říkal, že se trefím. Každopádně za tím žebříkem se nám skrývá naše poslední truhla, kterou my nyní otevřeme a zjistíme, že tam máme jednu z kostičků z té trojice Lucifer a to je naše první kostka, která má jméno Lu. Peněz zase pomálu, ale je tady bílá brigantína, která občas se jako dá použít jako fashion, ale jinak má úplně stejný staty jako spousta jiných. Takže, dámy a pánové, tohle byla poslední bedna a nás teď čeká bonus. Ale pozor. Teď velký pozor, protože přijdou spoiler alerty. Takže jestli někdo si nechce vyspoilovat ptáčkovo DLC, tak ať to tady utne, protože dál ani krok.
Mám tady pro vás ten slibovaný bonus, kde se podíváme na ptáčkovo DLC, což znamená, že ještě jednou radši zopakuju, že pokud si nechcete vyspoilovat ptáčkovo DLC, pokud jste ho ještě nehráli, tak si myslím, že bych byt vám asi to tady stopnul, vypnul, nejdřív si to zahrál a pak teprve se na to podíval. Je to na vás, já jsem vás varoval. Nicméně v kempu, kde vlastně se skrývají tyto čtyři hráči, tak najdete od Sázavy vlevo přes můstek nahoře v lese. To DLCčko vám to rozhodně ukáže, kde to máte najít. Já jenom vás budu informovat o tom, co se tam dá sehnat. Takže máme tam čtyři hráče. Máme tam hráče Kotrbu, Plcha, máme tam Blanku a máme tam Mladotu. Kotrba, ten má u sebe kosky dvě jenom, a to jsou kosky Ďáblovy, nebo Ďáblova a Podivná. Podivná, ještě přesně nevím, co to má znamenat, co tam vlastně na tom padá, to teprve zjistím v tom posledním videu. Každopádně Ďáblova koska je samozřejmě koska, kde má na sobě vyobrazení Ďábly hlavu a ta hlava se dá vlastně vyměnit nebo nahradit za jakýkoliv číslo na kosce. Takže když vám bude chybět 5, 6, 4, 3, 2, 1, můžete to vyměnit jak do postupky, můžete to použít jak do trojice stejných čísel, nebo do čtveřice stejných čísel, do pětice stejných čísel, to už je potom na vás. Každopádně druhý hráč je Plch a ten má u sebe kosky 3, má u sebe kosku Ďáblovu, Lichou a Stahovačku. Samozřejmě zase, co dělá přesně ta stahovačka, to taky budu zkoumat dál a posuneme se k tomu třetímu a to je Blanka. Blanka má u sebe jednu z nejsilnějších kostek, který vlastně lidi neustále schánějí a to je trojice Lucifer. Trojice Ďáblova, kde prostě padají snad jenom samý šestky. 666, aby to mělo nějaký smysl dle mýho názoru, proto se to jmenuje Lucifer, to dává možná smysl. A pak tady máme posledního hráče a to je hráč Mladota. A tady dochází k tomu spoileru, protože spoiler je to v tom, že díky tomu, co má za kosky, se dá zjistit, že on je ten vrah, že jo. Takže má u sebe Alfonzovy kosky, což znamená, že má 5 kostek, které jsou silný. Možná to jsou i Luciferovy, ale není to napsaný. Je to prostě, že to jsou Alfonzovy kosky, je jich tam 5. Plus je Alfonzova Ďáblova koska, což znamená, že to je ta třetí koska, která se tady dá najít. Což znamená, že dohromady můžeme dát 4 Ďáblovy kostky, plus celého Lucifera, plus 5 kostek Alfonzových. Tady je prostě člověk jakmile, když tam přijde, já nevím, ve 4, v 5 hodin ráno, kdy jdou všichni spát, tak jsem zjistil, že tam je naživo jenom jedinej strážce a to je strážce, který hlídá dveře k tomu kápovi toho tábora a když budete chtít, tak je tam můžete klidně okrást úplně všechny a jste vlastně vysmátý, že jo, na celou hru, co se kostiček týká. Tak jo, dámy a pánové, myslím si, že momentálně máme všechny bedny a všechny koskový hráče a možná i všechny hráče, který u sebe nějaký kosky skrývají za sebou. Takže myslím si, že tuto sérii 4 videí kompletních pokladů můžu ukončit. Takže doufám, že ty poklady opravdu lidem pomůžou, že na začátku, nebo možná na začátku asi ne, protože na některé ty bedny je opravdu těžký si počkat, protože tam potřebujete hodně silný lockpicking, ale snad se ke všem těm pokladům dostanete a všechny otevřete a budete mít kompletní věcičky ze všech. Tak jo, dámy a pánové, myslím si, že to je pro dnešek všechno, takže se pěkně mějte, užijte si videa a hej rup a bye bye.